Kávo, třeba 10 kávo. Což to byla zase první toho monka teda? Jo, klidně, potřebuji trénovat. Ok, tak zase k němu. 4, 3, 2, 1. Oh, sorry. Debilo. Že nám to stakuje. Co? Jo, to nám stakuje ten fajrák vlastně. Jo, jo, jo. Shield prirazit. A už jde memonka. Magmatrapy bachásu, za to jsou. Vyberte někdo, ty magmatrapy jsou tam. A switchujeme, jo? A switch do memonka. To piči vole, já jsem tam. Xuena. Dekáčko tam nemůže, ne? Do tý trafí. Vole, za rohem, kurva. Dekáčko nie, no. The elements will break you. Beware. The flames jdeme take bomby, máme tu hněď. Tak já jsem spoléhal, že mě lípne priest. A mě to toho vár dostal líp. Bude switch, jo? Dopadne, jo? Teď. Okej, druhou bombu jdeme. Shield, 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 cesto prerazit. You'd best watch your step. Bombu. Your defense is feeble. Face the flames of the inferno. Okay. Switchujem. Ještě ne, ještě. Monka. Aha, pozdě, jsem ti to switchnul. Okay. Táhnu to k tobě. Dobre. Půjde Xuena. Namíli s ním. Bachaj, tam magma trapa. Ale gripovat jde ten hajzl. Hej. Mám 10, 11, 12. Shield prerazit. Switch, sorry. Čo? Switchnem, jo? Jo, jo, mám ho. A Monka. Face the flames of the inferno! Dispel meč. No quarter for you. The very Bežíme. Might of the cosmos will crush you. Čiže stačí jeden orb, hej? Je aktivní už. Dobre. Už je aktivní? No, ne, to je aktivní tady to. Okay. Ty vole, a keď ich tam dáme viacej, nemá menej HPček? Spíš budou aktivní, všechny můžeš aktivovat možná. No, jeden by to ještě chtěl naklív. Po 11 mega je dost, tak to asi kutáš, že? No, ale nic se nám jako tady neděje v tom. Jo, ale... Mě doplňa si energii aj cestu tu fázu? Typ bych, že možná jo. Jdem to sledovat, zatím je to nestoupl. Jo, 66, jo, stoupa. Čiže čím skoro co zabijeme, tak je lepší, jo. A máme dva teda ty orby? On skočí ještě pro nějaké další, nebo? Já můžu zobrať hneď první na začátku. Jeden je aktivní a ještě jeden, keď se cestou donese, tak je to super. OK. Tak já příští fázi beru vás tady stejně, dělám hovno, tak já nějaký beru Monka, jo, teda teď. Jeden je tak vzadu zastrčený, tak ten potom asi mě treba. Jako ten úplně vlevo tam? Mhm. Jako vzadu, jo. Káho pak. Jdeme Monka. Bereš Monka, jo. Další cooldowny. Musíme jí vyrazit. Magma trapí bacha. Prerazí shield. Protože to vždycky to zabíváš. No. OK, beží Monk. To je tady ruku nebo? Jdeme Monka. A je tam Xuven. Snažím se dotáhnout k sobě, ale... Já taky táhnu. Dobrý, za chvilku bude switch. Mám 9, 10, teď. A jdeme Monka. To je dva res. Bacha možná. Tak já teda zoomrem. Lípni těma, keď by vypadne. Lípni těma. Ty král. Tak to bylo metod. Takový proro hezl.
Shield. Takže zkusíme bylko. A dáme bylko. A nejde to. Proč na tohle? Jdeme zerk do toho, tuto zerk. Bude mať stojí. Switch. Mám ho. Monka, bacha, magna trapí. Monka, ideme, musíme ich zerknúť. The dragon will bring your doom. Má stovku, no, ale není proměněná. On už je. Ona taky. Už je. Pojďte, ty vole. Okay, tak dáme belko nám to asi. Nejde belko dál. To bylo dobrý. Jo, ty vole. Pěkný. Jo, jen tak. To bylo čestný. Furt jsou dva resy. Resni tě Mirexa. A druhý ještě máme na tanka. Pozor, trapí. Magma trapí, bacha. Hoď tě Mirexovi belko. Beru ti ho. Jo, no, můžem řídit. Už můžeme střílet, když to spadne, ne? Ajajaj. Tak se drž. Asi to trošku popotá. Presně tě, Triso. Vole, co to dělá? Udržte tanku. Teď to bude dávat jenom damage. Ti to ještě nespadlo, Pejne? Spadlo? Chtěl, že mám na sobě? Stack, ne, mám 6 taků. Dispely. Dispelovat. Beru. Keď stělou od Sony. Po 8 stakách to je dobrý. Pěkně. Easy. Já myslím, že jsem tady odehrál. Já už jsem tam utnul, ty jsi to musel přetautovat. Ne. Dispeli. Já mám cooldown, teď můžu. Dispeli. Easy. Krune, to byla klasika, my dva jsme umřeli, že jo. Na druhé typu? Dobrý, no. Já jsem to jistil. Kolik kubů se trápí tím, že... Kde mám tu stafu? Sided kick, ty vole, bolí.